Je to nějaká nová dominanta obce a věřím tomu, že tady bude strašně dlouho v tomhletom stavu, že to ještě vylepšíme, protože určitě přijdou kolem toho ještě nainstalovat lavičky, aby si mohli lidé posedět. Tohle je věc, která opravdu má nějakou svoji historii, nějaký svůj vývoj a která nevznikla jakoby najednou a pak se k tomu navalovaly další věci. Bezvadný, no, prostě to jsou sedlnice, ty jsou taky bezvadný, celý. Od 10. ledna roku 2021 do konce onoho měsíce se sklad a posléze i sál kulturního centra Sněženka proměnil ve stolářskou dílnu. Důvodem byla renovace rozcestníku Sněženkového království, který od roku 2016 zkrášluje prostranství před budovou kulturního centra Sněženka. Příkladnou péči si zaslouží nejen on sám, ale i celé posezení kolem něj, neboť letos v prázdninovém období si připomeneme 5. výročí tohoto zajímavého místa. Ostatně bylo na čase, neboť? Zub času zapracoval, už se roupal i lak, nebo ten voz, který už to bylo napuštěné, no a už to nebylo vzhledné. Potřebovalo to dostat nový kabát. Je to, jo? Mm-hmm. A toto je co, toto bíle? Opravdu? To tam může být spodek toho laku, víš? Záleží, co on tam na to natřel. Velkou práci dalo přemístit již opravdu těžký masiv dřeva nasáklý vodou. Proto vedení kulturního centra oslovilo pracovníky technického zabezpečení obce pod vedením Jana Pustějovského. Ti velice ochotně pomocí těžké techniky sloup vyzvedli a přemístili do renovační dílny. Ale pojďme na začátek a připomeňme si v krátkosti vznik tohoto rozcestníku. Psal se rok 2016, kdy se vedení obce Sedlnice rozhodlo o odstranění staré šibenice s kuželkami před kulturním centrem. Nastala však otázka, co s volným prostorem. V té době už několik let v Sedlnicích fungovalo Sněženkové království zasvěcené královně a králi českého dabingu. Rozcestník tak byl skvělá volba pro orientaci po území onoho Sněženkové království. Pro výrobu hraničního sloupu byl osloven mladý restaurátor historického nábytku a dřevorytec Dominik Jančev z Krnova, který si vzal na pomoc svého otce. Na výrobu rozcestníku byl použit kmen z jasanu, který objevili sedlničtí rybáři u vodní nádrže Bartoňka. Punc místního rodokmene tak byl tedy zachován. Oba umělci se na 3 víkendy nastěhovali do garáže vedle kulturního centra a dali se do práce. Ještě před definitivním dokončením sloupu se Jančevovi objevili s rozpracovaným sloupem na dnu obce Sedlnice 16. července 2016. Nutno ještě dodat, že k hraničnímu sloupu neodmyslitelně také patří kniha o evidenci obyvatel Sněženkového království. Zájemci o občanství Sněženkového království se tak zapíší do oné knihy a na stvrzení, že do něj patří, zatlučou hřebíček do rozcestníku a obdrží občanský průkaz vydaný zaměstnanci kulturního centra. První, kdo se zapsal do evidenční knihy, byl tehdejší starosta obce a správce Sněženkového království v jedné osobě František Jordánek. Rovněž zatloukl první hřebíček. Výběr kmene musel odpovídat několika požadavkům. Původem měl být z katastru obce Sedlnice a mělo se jednat o tvrdé dřevo, což bylo dodrženo. Další aspekt se týkal tvaru. To, že byl vybrán kmen připomínající svým tvarem prak, byl samozřejmě záměr. Dřevorytec Dominik Jančev vytvářel přímo na místě v době dne obce dominantní místo na sloupu a tím byly hlavy bysty královny Sněženkového království a pana Skoro krále. Je naše královna. Ano, Karla IV. Už je překarlováno všude. Takže Valérie. Kdy můžeme jít Valérie? Určitě ještě pošlu jako list, v jakých podmínkách by to měli udržovat, ale ta první vrstva, tak to bude olejem. Ten olej až potom vyschne a až se vlastně natáhne do dřeva, tak potom přesto půjde ještě voskový kryt a ten by to měl teda zachovat jako na díl, protože prostě asi není žádná lepší technologie než vosk. To vím jako restaurátor, takže proto. Doufám, že teda bude tady co nejvíc hřebíčků, protože čím víc hřebíčků, tím to bude hezčí. Aniž by to mladý umělec tušil, jeho přání se splnilo, protože zájem o občanství a zapsání do evidenční knihy a následné zatlučení hřebíčku byl obrovský. Jména v evidenční knize rychle přibývala a objevily se tam také významné osobnosti.
dotrhneš, jo? Úplně dovnitř? Ano, úplně dobrá. A jste vlastně, já teď to musím zmáhat. Dobrý. Krásně, děkujeme, stáste se členem Sněženkového království. Sněženky a Machři, děkuji vám. Tímco bavič Vladimír Hron spěchal na další vystoupení, Lenka Hrůzová si zatloukání užila. Oficiální odhalení hraničního sloupu proběhlo 3. září 2016 v rámci obecní akce Zažít Sedlnice jinak. Tuto událost si nenechala ujít poměrně velká část sedlničanů, ale i přespolních. Aby také ne, vždyť se opět mohli setkat s královnou Valérií. Dovolte, abych vás přivítal tady na tomhletom novém místě, které tady v Sedlnicích vzniklo. Někdy se rodí nápady, které jsou poněkud zvláštní, někdy se rodí nápady, které vydrží strašně moc dlouho. Někdy to jsou ptákoviny, ale já pevně věřím tomu, že tenhle ten nápad, který se zrodil v hlavě Pepy Odstrčila a který společně s Jardou Starustkou nějakým způsobem vymysleli a dotáhli do konce, tady bude stát strašně dlouho a že mu nikdo nebude ubližovat. Rozcestník, který stojí před Sněženkovým královstvím, respektive sídlem Sněženkového království před Sněženkou, je něco neuvěřitelně nádherného. Kdo měl tento nápad, klaním se mu a děkuju mu. Rozcestník je v první řadě naprosto geniální myšlenka, která je naprosto úžasná. Zase být to někde jinde, možná by to ty lidi odflákli, dali by kus kmene, k tomu přidali pár větviček a to. A tady už to není normální, tady už to je umělecký dílo. Tohle to je věc, která opravdu má nějakou svoji historii, nějaký svůj vývoj a která nevznikla jakoby najednou a pak se k tomu navalovaly další věci. Ale která vznikla jako produkt vlastně něčeho, co tady už nějak několik let děláme, co už několik let vlastně tady máme v té obci, a takže já jsem měl opravdu nádherné pocity a to odhalení toho uměleckého díla, protože já to jinak nazvat neumím, si myslím, že bylo fantastické. Rovněž královna se chopila kladívka a svůj hřebíček na vybraném místě zatloukla. Postupem času se seznam jmen v matriční knize rozšířil natolik, že se v současné době zastavil na číslovce 140. Kniha se může pochlubit celou řadou významných hereckých osobností, které do Sedlnic zavítaly, ať už v rámci akcí Cena Miroslava Moravce, ozvěny Ceny Miroslava Moravce nebo čtenice v domečku u Josefova Dubu. Jako poslední v roce 2020 do rozcestníku zatloukla hřebíček česká komička, publicistka a moderátorka Zuzana Bubílková. I přes profesionální postup při výrobě se zub času na dřevěném rozcestníku podepsal. Po 4,5 letech tedy musel projít renovací. Té se chopili dva členové rybářského spolku Jaroslav Žabenský a Zdeněk Hryvňák. Dělalo se to, že se sundával ten vosk, pokud to šlo. Znovu se to očistilo celé, obnovily se nápisy. No a potom se to přelakovalo vodovzdorným lazurou a do těch korunek a na tu patu se dával gumo asfalt, aby to neodhnívalo. Ty měděné plechy na té korunce, tak to jsme v podstatě vyleštili a znovu se to přelakovalo drobně. Komplikace byla jedna akorát, protože ta jedna směrová šipka prostě vlivem vlhkosti začala uhnívat a uhnilo to až do takového stadia, že se musela nahradit nebo vytvořit znovu do původní podoby a znova ji tam upevnit. Kromě rozcestníku se pánům pod ruce dostalo i vybavení z domečku u Josefova Dubu. I to potřebovalo jisté ošetření. Nábytek z domečku, protože už to bylo rozklížené a začaly díly z toho vypadávat, tak v podstatě se to dovezlo sem, tady se to rozebralo, co bylo potřeba, se opravilo, zalepilo, znovu vyspravilo, nalakovalo se to a
půjde zpátky. Co však rozumnému člověku hlava nebere, je ta skutečnost, že půl roku po umístění cedulí na vyhlídkové trase nad Sedlnicemi se v provizorní dílně na Sále ocitli i oni. Řádění vandalů se bohužel nevyhnuli. Škozená cedule, protože to nešlo už vyrovnat jenom tím, že se to prostě dá mezi dvě desky a zkusí se to vyrovnat, protože ten materiál původní, který tam byl, tak se vrátil do své polohy, tak se to vyřešilo tím, že se koupila vodovzdorná překlíčka a tu desku jsme znova na to vyrovnali, upevnili a namontuje se to tam znovu i s tou spevněné, bude to spevněné a bude to tam i s tou vodovzdornou překlíčkou. I když rozcestník, jak se zdá, je již zrekonstruován, další opravy čekají světelné reklamní trojúhelníky označující kulturní centrum. Místo zelené barvy pod logem jej nahradí barva bílá, která zvýší jejich světelnou účinnost. Pracovníci kulturního centra znaky demontovali a předali k opravě. Aby úprava prostranství byla příkladně dovršena, proběhnou i další práce kolem samotného rozcestníku v podobě drobných terénních úprav, jako je nový štěrkový koberec a nátěry laviček. Pan Žabenský již materiál navršil a čeká se jen na zpětnou demontáž rozcestníku. Přičemž 2. února pánové Serdahely a Štěpán z kulturního centra již demontovali lavice a předali je panu Zdeňku Hrivňákovi k jejich zvelebení. Pavouci z toho utíkali, kde byli skovaní. Smrdí to, že? Smrdím to asi, no. Vylízali normálně z děr. No a jakmile počasí dovolí, přemístí se brigádníci i do areálu u Josefova dubu, kde se začne v aleji Ceny Miroslava Moravce s obnovou zabezpečení kmenu třešní proti okusu. Počítá se s vybudováním další tůňky v těsné blízkosti domečku k záchytu vody. Bude zde i nová tabule z druhé strany, velké infotabule s fotkami všech osobností, které v aleji vysadili svůj stromeček, a v neposlední řadě dojde i na nedávno postavený lesní záchodek. Na záchodek vlastně přijde ještě jedna stříška, která je větší, aby ten déšť, který jde z boku, aby to lepší krylo tu střechu, než jenom po obvodu. A kolem toho záchodku přijde štěrk, protože tam, jak když prší, tak to jde až do 50 cm ten písek. A stříká to na ten záchod a je to zabahněné. Vše by mělo být hotovo do 8. května. Právě na tento termín se do tohoto areálu připravuje akce druhé rodinné odpoledne v rámci připomínky ukončení druhé světové války ve stylu prvního ročníku, konaného v roce 2019. Samozřejmě, že vše záleží na tom, co řekne pes a covid. Perfektní, to se mi líbilo moc.